Nyní si pojďme říct, jak se zaregistrovat. Na stránkách klikneme Registrovat. Vyplníme e-mail, uživatelské jméno, vybereme heslo a znovu potvrdíme heslo. Dáme pokračovat. Na e-mail se nám odešle 4číselný ověřovací kód, který vložíme do rámečku a dáme pokračovat. Nyní se nacházíme v profilu, kde jsou další sekce. Nástěnka, zprávy, oznámení, nastavení a jak to funguje. Nejdříve přejdeme do nastavení, vložíme profilovou fotku, vyplníme jméno, příjmení, kontakt, e-mail už je přednastavený a o mně. Zde vyplníte co nejvíce o vás, kde bydlíte, krátce se představte a jakou službu nabízíte. Dáme aktualizovat. Nyní přejdeme vpravo nahoře na uživatel a otevřeme ikonku Staň se pomocníkem. Vybereme službu a vyplníme všechna políčka. Věk, o sobě, služby, které chcete nabídnout. Až to vyplníte, dáme další a vyplníme další políčka. Škola, jazyky, rodný jazyk a dáme další. V posledním kroku je nutné, abyste se vyfotili s občanským průkazem nebo pasem, aby byl vidět váš obličej a údaje z přední strany vaší ID karty. Dáme pokračovat. Toto je obecná registrace. Nyní je třeba vyplnit údaje o službě, kterou nabízíte. Klikneme na profil a uprostřed svítí červené velké plus. Klikneme a přidáme službu. Zadáme přesnou adresu, přidáme fotky a v políčku o mně musí být minimálně 150 znaků a vyplníme všechna políčka. Klikneme na aktualizovat službu. Pokud nabízíme více služeb, třeba úklid a hlídání dětí, vyplníme další služby. Ve vašem profilu nyní vidíte, jaké služby nabízíte a co jste vyplnili. Doporučuji ještě jednou kontrolu pravopisu. Toto je k registraci skoro vše. Doufám, že vám toto video pomohlo s registrací a zodpovězením na vaše otázky. Vítám vás v rodině Service for Home a přeji hodně úspěchu s vaší ideální brigádou. Jmenuji se Martin a budu vás provázet stránkami Service for Home. Mějte se krásně a zatím ahoj!